Zdravím vás tady u dnešního videa. Dnes, jak vidíte, tak jsem tady zase a jsme venku a jsme v krásné přírodě. A chtěl jsem jenom natočit, jak jdu tady tou cestičkou jakoby až k městu. Takže já jsem se dneska chtěl jsem vám říct, proč asi, jelikož vidíte, že tu historii se zajímám a chtěl jsem víc. Byl jsem u Kostnice a tam to teď momentálně nějak začali stavět, takže jsem se tam jelikož nedostal. Takže jdeme teď nazpátek k městu, kde já bydlím vlastně. A jak vidíte, jak je tady krásně. Lidi jsou tady, takže v pohodě, v klidu. Jdu si sem na procházce, takže jelikož jdeme teda kus cesty nazpátek. Ono je to docela asi k městu 1 kilometr, než se dostanete do té Kostnice. Takže to tak. Teď chvilku budem. Jelikož, jak vidíte, tak turisti nechci tady moc povídat, protože nerad se projevuju před nima, takže je to takový těžký vám vysvětlit, ale jelikož, jak vidíte, je tady krásně, krásná příroda, samý stromy, říčka tady teče vlastně, takže v pohodě, v klídku, jdeme zpátky a musím teď dávat tady fakt opravdu pozor, protože jezdí tady i cyklisty, takže je to tak prostě, jdeme potichu, protože lidi mě tady nechci, já nechci, aby mě tolik znali, že vím, že je to takovýhle náročný, ale nechci, aby mě viděli, že točím, úplně nechci ani točit sám, takže tak. Takže jdeme dále. Jinak s Davidem jsem mluvil, jak jste včera říkali, tak jsem s ním mluvil a byl v pohodě, v klidu, takže až bude prostě nějaký čas nebo příležitost, tak s ním určitě něco natočím. Ale jelikož já příští týden jedu do Prahy, tak moc času není, že jo. Takže je to tak, prostě každý má svoje a říkám, no, prostě každý má svoje, no. Takže jdeme, no, za chvilku se blížím k městu, takže v pohodě, v klidu. Tady do kameru. Doufám, že se vám teda bude moje videjko líbit. Nevím, jak ten mikrofon snímá moji mluvu. Takže je to trošku složitější. O malinko. Ale jinak jako v pohodě. V klidu. Tamhle jsou lidi. Budu muset jít přes město. Uvidíme. Tak snad teda. Nevím, jak ta kvalita je úplně. To trošku vyčistit ten displej. Mám na tom to ochranné sklo, tak to já úplně špíny. Uvidíme. Pohybovat budeme v těchto místech. No, takže, jak
vidíte, cyklisti tady sedli, tak nechce nějak vyrušit a jdeme asi přes město, to vezmu tadyhle přes to město, protože a poněvadž tam asi nepůjdu. Tak po expedici nebudu jenom mluvit o té pekařině, jenom že prostě chtěl jsem kdysi dřív, dávno jsem chtěl něco hovořit o tom, ale teďkon, jelikož jsem v přírodě, tak jsem chtěl něco natočit, ale jak říkám. Jde o cyklisti, že asi tak nějak tohle. Musím. Bude to trošku delší to videjko, takže abyste se mohli těšit, spíš procházka. Spíš to pojmenuju tak, že to bude procházka nějaká. Prostě po přírodě, nebo já nevím, jak to pojmenuju. Zatím jsem nevymyslel název. Ale snad vymyslím do té doby, než půjdu domů. Tak uvidíme. Záběr mám teď, takže v pohodě. A nevím, jestli já tudy projít, ale měl by přes ty. Takže uvidíme. Projdeme a uvidíme. Mluvám se, že mám ty sluneční brýle, ale já přesto tolik nevidím. Nevím, jak to vy vidíte. Už jdem prostě městem, jo? Takže opatrně na ty lidi. Já je nechci zaobírat právě, že... Nebo opatrně spíš... Aby si nemysleli, že jsou nějaký cvok, že si tady natáčím prostě nějaký video. Tak je to o tom, že YouTube mě prostě baví a chtěl bych dál jako to rozšířit. Spíš jsem to takhle chtěl, ale uvidíme. Dostáváme sem. Nevím, kde přesně to je. A asi už vím, kde jsme. Ale to je poblázení. To je samý blázen. Jdeme dál. Vidíme, kam se dostaneme. A chtěl bych nejdřív domů nějak se dostat. A už jsme tadyhle. Už vím, kde jsme přesně. Prdele, doufám, že mi to nepoškrávali ty brýle. Jdem. Nevím, kolik už tam je nahráváno. 9 minut. Dobrý. Pohodě, v klidu. Dobrý den. Školka. No, už jsem tady. Pohodně. Já nevím, přes co to mám. Přes tady tak. No, tak
tady můžu spíš. To je bloudění, tohleto, takže bloudím. Kdy se co nejdřív dostal domů, nevím, no. Vidíme, jak se mi to vydaří, ale snad jo. Dobrý. No, tady je ve zvyku zdravit, takže já všechny vždycky zdravím, jako ve slušnosti bych měl. Takže tak. No. Tak. Jdem. Nevím, jestli to dneska stihnu dát na YouTube, a když bych to dal, tak určitě to dám na YouTube, ale nejsem si jistý, jestli to vůbec dám na YouTube, takže v pohodě, v klidu. Já nevím, kolik to už má, 11 minut, tak nevím a uvidím. Uvidíš se. Jdu teda přes to město, nevím, jak lidi, ale nechci, nevím, jestli to nemám tady ukončit, protože právě, že přes to město. To nemusel kamerovat celý, tyjo. No, uvidíme. Nechám záznam běžet. No, tak jdem na to. Víš, co myslím? Tady lidi se hrozně baví. Držím ten telefon, takže se bojím, aby mi nespadl teď. Ale snad vzhledem k tomu, tak by ne. Ale už jsem tady. Takže v pohodě, v klidu. Dojdu takhle. Já vím, že lidi rádi to nemají, když se člověk kameruje, ale co mám dělat, jako nikdy se nevěděl, kde mám, jako kde, jakoby kamerovat, což to je tak daný, no. Proto teď takhle mluvím, protože jsem nevěděl, jestli na veřejnosti mám takhle mluvit vůbec. Nejsem zvyklý, je to tak. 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 Jsme tady kousíček ode mě. Tak jo, tak já to teď ukončuju. Doufám, že se vám líbilo toto videjko. Omlouvám se, že opravdu takhle mluvit před těma lidma nechci. A jinak se těším u dalšího videa. A snad se vám teda líbilo. Takže zdařec.